Spokojená je i Kristýna Uberxelová, alespoň z toho úsměvu je to tak patrné, naopak trochu zaražená ruská Mária Abakumovová. Bývalá evropská rekordmanka Kristýna Uberxelová tedy získává bronzovou olympijskou medaili za ten výkon z první série 66-13 a svým způsobem ten prvního zachránil, protože ostatní pokusy už za nic nestály a bývalá by Němka skončila mimo stupně vítězů. Obrovská senzace finále se jmenuje Maria Abakumovová. Tak trochu jsme tušili, že by mohla překvapit, ale že až tolik, to nás asi ani ve snu nenapadlo. 69-32, 69-08 a ve čtvrté sérii dokonce 70-78. Na chvilku nový evropský rekord, ale pouze na několik málo desítek minut. Protože pak 22letou Abakumovou sesadila z evropského trůnu a také jí vzala už olympijské zlato z krku 27letá Barbora Špotáková. Dočkala se po zlatu z Osaky. Tohle bylo vytoužené, ale také hodně vydřené zlato. Sama Barbora říkala, když odlétala do Číny, že má mnohem lepší formu než v Japonsku. A dokázala ji prodat byť v posledním pokusu. Nemá smysl spekulovat, jestli by byla smutná a nespokojená, kdyby skončila druhá za Abakumovou. Teď je důležité, že stojí na stupni nejvyšším a pro Českou republiku získává na těchto hrách třetí zlatou medaili. Tato medaile je o to cenější, jakým způsobem by Marča vybojovala nesmírně dramatická soutěž, ale s tím nejkrásnějším koncem. A pojďme si společně vyslechnout národní hymnu. Hodně procítěně odspívala Barbora českou hymnu. Jsou to momenty, kdy se jedou atletovi se do očí, nejen atletovi samozřejmě. Párkrát jsem si to také zažil a je to pocit